Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 7. října 2020 a my se budeme jako prvnímu v pořadí věnovat tématu koridoru, vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. Já vám přeji příjemný poslech a přečtu vám, co o tom napsal pan Stěpan Rusnák na Facebooku. Tento pán pracuje pro prezidentské plavby a myslím, že je velmi užitečné přečíst si jeho názor, protože těch názorů na kanál Dunaj-Odra-Labe bude ještě hodně a budou zaznívat samozřejmě názory různé, protichůdné. Tak se pojďme podívat teď na tento. Dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. Vážení přátelé, dnešní usnesení vlády, ten článek je z pondělka, dnešní usnesení vlády vzbudilo řadu emocí a od rána jsem bombardován dotazy na mé stanovisko. Dovolím si tedy jako jediný kapitán říční plavby s vystudovanou biologií a ochranou životního prostředí u nás předložit vám všem svým přátelům nejen z řad politiků, kteří mě dnes překvapili svými radikálními stanovisky k tématu z mého oboru. Několik konkrétních, pečlivě formulovaných argumentů a faktů do diskuze k dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. Tento složitý infrastrukturní projekt totiž často k podobným laciným prohlášením může svádět. V České republice neexistuje patrně jiný, tak mnohoúčelový projekt srovnatelný s koridorem DOL. Pochopit ho v celé šíři je bez důkladného studia faktů a příkladů ze zahraničí poněkud obtížné. Není to jen dopravní cesta, plavební kanál, ale velice chytře a promyšleně vystavěný biokoridor vodohospodářských, energetických, zemědělských, rekreačních, sportovních, protipovodňových, strategických a dalších infrastrukturních celků. Dunaj-Odra-Labe je vodohospodářské dílo s víceúčelovým využitím vedené snahou o smysluplné využívání naší přírody a krajiny, které na základě nejaktuálnějších poznatků k přírodě, šetrných vodohospodářských staveb z celého světa a dodržuje moderní parametry revitalizace kulturní krajiny, ochranu vzácných lokalit se zachováním a rozšířením původních přírodních společenstev a správnou regulaci hladin podzemních vod. Dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe je proto nutno posuzovat v celospolečenském kontextu a nikoliv pouze v kontextu zájmových skupin, jeho příznivců a odpůrců, ekologů, ekologických aktivistů, provozovatelů železnic a spedičních firem, novinářů, politiků, stavebních firem nebo rejdařů. Především je třeba zdůraznit, že nikdo neusiluje o zahájení nového projektu, ale o dokončení prastaré myšlenky. Povědomí o její důležitosti se ale táhne už od dob Karla IV. Stavba koridoru byla započata před více než 100 lety a do úprav našich vodních cest bylo, v přepočtu, dodnes investováno cirka 500 miliard korun. Na dokončení bude potřeba přibližně stejná částka. Blokace jeho dostavby je zcela irelevantní a je spíše výsledkem soupeření mezi železnicí, silnicí a vodou, vládní koalicí a opozicí a také neuvěřitelným nepochopením významu tohoto projektu. Dokončení naší dálniční sítě představuje více než dvojnásobek ceny dokončení celého vodního koridoru DOL. K
kvalitní vodní doprava je nedílnou součástí infrastruktury každého státu a je při některých přepravách nezastupitelná. My jsme bohužel jedinou z 28 zemí Evropské unie, no tak teď už 27, ale to je detail, která není přímo nebo kvalitní vodní cestou napojena na moře. Jedná se tedy o dokončení vodní cesty evropského významu, o jeden z nejvýznamnějších projektů pro střední Evropu a pro Českou republiku, Slovensko a Polsko. Já osobně projekt považuji za jednu z nejpotřebnějších investic naší země. Jeho dokončení je snadno proveditelné a důležité po stránce dopravní, obchodní, hospodářské, ekologické i vodohospodářské. Projekt je výslovně uvedený v přístupové smlouvě České republiky do Evropské unie. A teď konkrétně. Celá Evropa dnes volá po změnách v dopravní politice, čili aby podstatnou část přeprav převzali od kamionů vlaky a lodě. Je to jistě bohulibý záměr, ale jen těžko realizovatelný bez železničních tratí a vodních cest. Mimochodem, statisíce cyklistů, kteří putují podél evropských lodních cest, což by je u dálnice nebo železnice patrně nenapadlo, by jistě pro jakoukoliv vodní cestu zvedli ruku. V Evropě neexistuje vhodnější místo pro překročení evropského rozvodí, než je Moravská brána. Česká republika nemá mnoho projektů, kterými by mohla tak významně prospět Evropě i sobě. Přestože nemáme moře, toto je pro nás nejlogičtější cesta, jak si k němu sjednat kvalitní, výkonný, efektivní a ekologický přístup. A nyní další fakta. Podíl vnitrozemské vodní dopravy na přepravních výkonech v zemích Evropské unie v tunokilometrech. Holandsko 46,6%, Rumunsko 29%, Bulharsko 27%, Belgie 16%, Německo 10%, Česká republika žádná celá 0,1%. Dunaj-Odra-Labe je poslední nedokončený úsek jinak již propojené soustavy evropských vodních cest. I malé dítě ze školy ví, že lodní doprava umožňuje přepravovat ekonomicky nejlevněji a bezpečně strategické suroviny – ropu, chemikálie, uhlí, zkapalnělý plyn z nejméně rizikových oblastí. Jednoduše řečeno, vývoj v Evropě půjde přes nás, proti nám nebo bez nás. Deutsche Bahn ani tisíce spedičních firem z celého Balkánu to jistě oplakávat nebudou. Jako kapitán se dennodenně setkávám s faktem, že veřejný prostor je ve věci vodních cest a plavby zamořený spoustou mýtů, omylů, polopravd, jiných nepravd a naprosté neznalosti faktů. Patří mezi ně například tyto. Evropa vodní cesty nechce. Plavba v Evropě odumírá. Vodní cesta je vhodná jen pro ploché Holandsko. V České republice jsou především horní toky řek a ty jsou pro plavbu nevhodné. Vodní cesty se již nestaví. Vodní cesty jsou drahé. Po vodě nebude co vozit. Vodní doprava škodí životnímu prostředí. Vodní cesty jsou neekologické. Všechno odveze železnice a kamiony. Ale nebude dost vody. Vodní koridor Dunaj-Odra-Labe bude muset překonat mimořádně velký rozdíl hladin. A další. Nové vodní cesty se ale ve světě stále staví. Právě teď v roce 2020 v Belgii, Francii, Německu, Holandsku, Itálii, Chorvatsku, Bělorusku, Rusku, Norsku, Finsku, Anglii, Koreji, USA, Portugalsku, Egyptě. Světová banka a Evropská unie financují projekty vodních cest v délce tisíců kilometrů.
Rýn-Mohan-Dunaj funguje i přes částečnou nedobudovanost spolehlivě již 25 let a přepraví se po něm ročně 6 až 8 milionů tun nákladu. Měří 171 kilometrů a má prakticky shodné parametry jako vodní koridor Dunaj-Odra-Labe. Je na něm 16 plavebních komor překonávajících spád 175 metrů, 3 průplavní mosty a 2 akvadukty. 115 silničních, dálničních a železničních mostů a lávek pro pěší a cyklisty. Pro mě osobně je neuvěřitelným spojením technického a ekologického myšlení. Neskazil pohledově ani ekologicky krásnou krajinu u řeky Altmulu. Má proměnlivou šířku, přirozené břehy, které jsou přírodními rezervacemi. Lemují ho rozsáhlé lesní porosty, navazuje na řadu starých říčních ramen, které jsou místem výskytu řady druhů živočichů a hnízdištěm ptáků. Ve Francii je to vodocestní transportní systém Seine, Severní Evropa, kanál, čili kanál Seine, Severní Evropa, Seine, Nord Europe, v Holandsku Maxima kanál, v Itálii síť vodních cest mezi Milánem a Benátkami, v Chorvatsku průplav Dunaj-Sáva, v Bělorusku průplav Dněpr-Visla, v Rusku Volžsko-Baltský, Bělomořsko-Baltský, Moskevský a Volžsko-Donský průplav, ve Finsku průplav Saimaa, ve Skotsku úžasné vodní zdvihadlo Falkirk, turistické lákadlo století a průplavní koně Kelpies. V Norsku se dokonce chystají na první námořní tunel na světě, Stad Skipstunnel. Čína, Indie, Korea, USA, Panama, Paraguay, Egypt. Můžeme pokračovat. Projekt dostavby Dunaj-Odra-Labe zohledňuje environmentální faktory v celé šíři. Je vyprojektován a bude realizován s ohledem na hydrologické poměry celých povodí, kvalitu vody, ochranu původních vodních a mokřadních ekosystémů, zadržení vody v krajině a udržení hladiny spodních vod a protipovodňová opatření tak, aby se stal přirozenou součástí krajiny a sídel. Vychází z Ramsárské úmluvy o mokřadech a rámcové směrnice o vodách, směrnice 2000/60 ES, s cílem dosažení dobrého ekologického stavu našich vod. Trasa a provedení koridoru plně respektuje ochranu přirozených přírodních společenstev a vzácných lokalit, vodních toků, mokřadů, lužních lesů a aluviálních luk. Nekazí pohledově krásnou krajinu a vytváří zcela nový prostor k obnově zanikajících nebo zaniklých mokřadů a lučních ekosystémů v zemědělsky využívané krajině. Bude postaven s maximem přirozených břehů, s hustými porosty stromů a keřů, se správnou skladbou dřevin, mělkovodních zón pro nerušený rozvoj obojživelníků, trdlištěmi pro ryby a s plochami pro vodní ptáky, mělkými vodami, starými říčními rameny s odumřelými stromy, strmými i pozvolnými břehy. Budou do něj zakomponována i stará vodní díla. Závěrem bych tedy konstatoval, že dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe je možné, je žádoucí a je nutné.
Pro mě je neznalost relevantních faktů u většiny našich lidí i politiků nepochopitelná. Kromě té skupiny odborníků, která na jeho realizaci pracuje celý život, jako byl Libor Záruba nebo je Josef Podzimek, je nyní třeba, aby si ho opravdu vzala za své konkrétní skupina politiků a nadchla se i pragmaticky smýšlející a fakta posouzení schopná významná část veřejnosti. Tomu můžeme všichni svými cestami napomoci. Já to budu dělat rád a vytrvale. Stejně jako Karel Havlíček, Jan Sechtr, Evžen Vidra, Lubomír Fojtů, Jan Skalický, Jiří Pěknice, Tomáš Kolařík, Jindřich Zidek, Pavel Obdlík a další. Pro ty z vás, kteří jsou ochotni se oprostit od předsudků a mají zájem se rychle, přehledně a přitom seriózně seznámit s nejpodstatnějšími aspekty dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe, existuje čtivě a precizně zpracovaná publikace z roku 2018 nabitá místy smutnými fakty o zaostávání péče o naše řeky a vodní cesty za celou Evropou v posledních 150 letech. Její přečtení vám nebude trvat déle než 3 hodiny. A ta knížka se jmenuje O dokončení vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. Josef Podzimek, Petr Forman, Tomáš Kolařík ji napsali v roce 2018. Takže, vážení přátelé, čeká nás zřejmě ostrá diskuze v budoucnu na toto téma. Já nejsem žádný odborník, ale myslím si, už jsem o tom včera hovořila, že je nezbytné tento projekt realizovat. Je to součást hedvábné stezky a pakliže ta hedvábná stezka má vést přes nás, tak je to pro nás jenom výhoda. Pokud by vedla o kousek dál, tak na tom budeme jen a jen tratit. Samozřejmě to, že jsme byli naplánováni jako část území, která by měla spadat v budoucnosti pod centrum koncentrace řízení Čína, tedy Číny, tak to asi v nikom z nás nevzbuzuje žádné velké nadšení, protože v té Číně, jak víme, to vůbec není jednoduché a je tam už dlouhou dobu zkoušen ten kreditní systém přidělování bodů občanům zachování a další věci, ale na druhou stranu, dokud toto pro nás bude realitou, dokud se nespojíme se Slováky a společně se nevydáme cestou k Rusku, ke spojenectví s Ruskem, tak to bude zkrátka dobře realita a buď to budeme v rámci té reality manévrovat, jak to půjde, anebo budeme úplně poslední z posledních. V tomto směru Miloš Zeman dělal maximum. Všichni si jistě pamatujete na jeho cesty do Číny, tak uvidíme, jak to dopadne. Na druhou stranu pohůnci neokonů dělali zase maximum proti, ale jak se zdá, tak jim to nebylo nic platné, protože to, že byly schváleny v pondělí přípravné práce na tomto koridoru nebo pro budoucí stavbu tohoto koridoru, respektive jeho části, tak to svědčí o tom, že bylo rozhodnuto a že se na tom pracovat bude a souvisí to 100% i se vznikem Trojmoří. Říkali jsme někdy Mezimoří nebo Trojmoří, Rakousko-Uhersko 2 na novém základě a s trochu jinou skladbou území, než mělo Rakousko-Uhersko 1, tak tento projekt, ať už ho nazveme jakkoliv, je nyní 100% v běhu.
nemáme v něm dobré pozice, zejména díky tomu, že jsme si neuhájili jakous takous nějakou alespoň malinkou suverenitu z tohoto úhlu pohledu. Skutečně odstranění sochy Ivana Stěpanoviče Koněva bylo obrovskou ránou do vazu. Kdybychom se vzdali ještě i tohoto projektu, tak by to bylo další obrovské mínus, domnívám se, pro naší republiku. U nás teď ještě zůstaneme a podíváme se na téma, které je žhavé už hodně dlouhou dobu a které svědčí o tom, že se zřejmě začínáme vymaňovat spod vlivu amerických státních elit a tím pádem i Evropské unie a začínáme být přesouváni právě pod tu zmíněnou již Čínu. Ještě zase optimističtější pohled na to, že budeme patřit do Trojmoří a to Trojmoří bude pod kuratelou Číny. Ono není nikde řečeno, že až se završí ten boj mezi americkými státními elitami a globálními elitami, takže ta situace se neuspořádá tak, že vedoucí roli bude mít Rusko, protože bez podpory Ruska se Číně patrně nepodaří stát se plnohodnotným centrem koncentrace řízení, takže ve všech těch procesech a bojích, které probíhají na světové scéně, se bojuje nebo rozhoduje právě i toto. A pokud by se centrem koncentrace řízení stalo Rusko, tak samozřejmě postupně naše postavení se bude vylepšovat. A dokonce, když Rusko bude hrát velkou roli a vedle něj samozřejmě i Čína, ta bude mít v budoucnosti velkou roli tak, jak tak, tak pokud se bude oslabovat vliv globálních elit, globálního prediktora, tak i ten režim pod Čínou nemusí být tak tvrdý, jak třeba byl plánován a jak se nám v tuto chvíli jeví, že tvrdý asi bude, pokud by se nic nezměnilo a pokud by ty plány globálních elit byly naplněny, ale prozatím se jim nedaří plnit vůbec nic, čili můžeme oprávněně být optimističtí a nejen doufat, ale dokonce věřit tomu, že nakonec to uspořádání ve světě bude prolidské a že se bude utvářet pod jinou koncepcí, než byla ta dosavadní, než byl biblický projekt a koncepce davoelitarismu. A teď tedy konečně ten článek je ze včerejška z Parlamentních listů. Poplach na České televizi, dobrovolnost poplatků. Ano, neříká ne. Bude veselo. Přijde Česká televize o část koncesionářských poplatků? Poslanec KSČM Zdeněk Ondráček podal návrh, podle něhož by domácnosti mohly platbu poplatků veřejnoprávním médiím odmítnout. Zeptali jsme se politiků, zda změna může ve sněmovně najít podporu. Koncesionářské poplatky, takřka věčné téma, které budí vášně a již celé roky se vedou veřejné diskuze o jejich výši, o tom, zda by neměly být zrušeny, jestli je veřejnoprávní média vykládají správně a podobně. Nyní se objevila iniciativa poslance KSČM Zdeňka Ondráčka, který předložil návrh, jehož výsledkem by bylo dobrovolné placení těchto poplatků pro domácnosti. Stačilo by písemně deklarovat, že se doma ku příkladu na Českou televizi nedíváte a nemuseli byste každý měsíc platit.
Každý má mít možnost volby, které vysílání chce sledovat. Pokud takovou volbu projeví celá domácnost a projeví to předepsanou formou, měla by existovat možnost být z povinnosti platit poplatek vyvázána, uvádí k návrhu poslanec Ondráček v důvodové zprávě. Upozornil na to server iDNES. Parlamentní listy se zeptaly politiků, jak se k tomuto návrhu staví a zda by šlo o krok správným směrem. Dotazy vzhledem k tématu směřovaly především, ale nejenom, na poslance, kteří jsou členy sněmovního volebního výboru. V jehož kompetenci jsou právě média, včetně těch veřejnoprávních. Má to logiku, samozřejmě, protože v současné době se spousta médií, včetně veřejnoprávní televize i rozhlasu, poslouchá přes internet a počítače, telefony a těžko dohledávat, kdo se dívá a kdo ne. Na druhou stranu ale nemáme v České republice koncesionářské poplatky tak vysoké. Jsou jedny z nejnižších na světě. V loňském roce se třeba ukázalo, že Českému rozhlasu velmi pomohl nárůst plátců, přibylo přes 44 tisíc přijímačů. Celé je to na dlouhou diskuzi, ale ta by se měla hlavně odvíjet od nového zákona o České televizi a Českém rozhlase. Podobný návrh tady byl už z pera SPD Tomia Okamury, který počítal s odpuštěním poplatků seniorům, tělesně postiženým a tak dále. Celé je to o debatě o systému financování veřejnoprávních médií, aby to nebylo závislé na tom, kolik jaká politická garnitura přihodí danému médiu. U nás je navíc jeden z nejlepších výběrů poplatků. Trend by měl směřovat k větší transparentnosti a kontrole, zejména v České televizi, uvedl pro parlamentní listy Stanislav Berkovec, poslanec hnutí ANO a předseda sněmovního volebního výboru, do jehož portfolia spadají právě veřejnoprávní média. Svým názorem se do ankety zapojil i mluvčí hradu Jiří Ovčáček. Jistě je zcela legitimní hledat jiný systém platby koncesionářských poplatků. Zajímavá by byla například asignace, kdyby si občan mohl zvolit z daného výčtu, na které veřejně prospěšné účely poplatek věnuje. U koncesionářských poplatků je problém politický. Lidé jsou nuceni platit si televizi, která je podle mého názoru politicky jednostranná a vede politické kampaně. Ve své podstatě se dá říci, že jde o opoziční hlásnou troubu. A to je špatně. Pokud by veřejnoprávní televize byla skutečně politicky vyvážená, o poplatcích by se tolik nedebatovalo. Jinak řečeno, řada lidí si nyní vlastně platí za to, že je urážena z obrazovky, sdělil natvrdo Ovčáček. Předseda pirátského poslaneckého klubu Jakub Michálek upozorňuje na to, že dnes už nemusí poplatky platit lidé, kteří televizi či rádio nemají. Osobně si myslím, že veřejnoprávní média mají význam, měla by být více nezávislá na radách obsazovaných politiky a měla by být financována podílem z daní jako obce, řekl redakci Michálek. Koncesionářské poplatky mají být dobrovolné, anebo se to má jmenovat televizní daň, konstatoval poslanec a šéf hnutí Trikolóra Václav Klaus. Poslankyně hnutí ANO Barbora Kořanová podle svých slov návrh zatím nečetla a jeho obsah zná pouze povrchně. Rozhodně se s ním seznámím, mediální legislativa je součástí mého sněmovního portfolia. Vyvstává mi ve spojení s návrhem několik otazníků. Osobně mám již dlouho v plánu k otázce financování veřejnoprávních médií v České republice pořádat konferenci, avšak současná situace to neumožňuje. Česká televize by se měla především snažit nabízet kvalitní obsah,
tak, aby občané chápali její potřebu a tudíž i smysl poplatků. V současné době leží v poslanecké sněmovně také návrh SPD, který se rovněž týká výjimutí určitého spektra obyvatel. Je třeba řešit otázku, jak by se vyplnila mezera v příjmech veřejnoprávních médií, pokud by vypadla značná část koncesionářů, uvedla. No, jak by se to řešilo? Ta média by se zrušila. Vždyť o žádná veřejnoprávní média nejde. To jsou, jak bylo trefně řečeno, jednostranné hlásné trouby pražské kavárny. Čili tam já bych to viděla velice, ale velice jednoduše. A státní kasa by vůbec o nic nepřišla. Takže o co jde? Obecně je princip neplať za službu, kterou nevyužíváš, správný. Osobně bych ale dal přednost tomu, aby byl televizní poplatek dobrovolný pro každého. Takový systém by podle mého názoru měl podporovat dokonce i současný ředitel České televize Petr Dvořák. Ten nedávno tvrdil, že podle průzkumu, který si ČT nechala zpracovat, 80% koncesionářů souhlasí se současným televizním poplatkem, nebo by jej dokonce rádi ještě navýšili. Tedy ten Dvořák má kliku, že šéfuje takové instituci, kde lidé dokonce chtějí platit víc za mizernou službu. Ještě by rádi přidali, no to bych tedy chtěla vidět, koho se dotazovali, vážení přátelé. Jestli to náhodou nebyli bezdomovci, kterým zaplatili pivo. A zbylým 20% je to v zásadě jedno. Z toho vyplývá, že pokud by byl televizní poplatek dobrovolný, tak by těmto 80% koncesionářů nic nebránilo platit víc, tedy bez komentáře radši, než platí nyní. Tím by se zvýšily příjmy České televize a pan Dvořák by konečně mohl přestat brečet, že mu těch 7 miliard ročně, které má teď, už na provoz nestačí. Zamyslel se, a teď si nejprve tipněte kdo, bylo to vtipné, tak jako často projevy či některé myšlenky tohoto člověka. Zamyslel se poslanec SPD Jaroslav Foldyna. Podle něho to ovšem platí pouze za předpokladu, že průzkumy, kterými se šéf ČT Dvořák ohání, jsou pravdivé. Pokud by totiž pravdivé nebyly, tak by si mnoho pracovníků ČT muselo rychle začít shánět jinou práci. Kdyby se tedy hlasovalo o zavedení dobrovolných poplatků hned zítra, tak já určitě budu hlasovat pro, dodal. Ondráčkův návrh přijde poslanci ANO Patriku Nacherovi poněkud nesourodý. Jak by se to kontrolovalo? Má to smysl, pokud koncesionář nemá vůbec televizi, televizní přijímač. Nevždy jsem s objektivitou České televize spokojen, ale toto mi přijde jako prvoplánová aktivita, zareagoval na dotaz. Možnost odmítnout platit koncesionářský poplatek je nezbytnou součástí demokratického státu. Stát tím dává najevo, že si váží svých občanů a dává jim právo uvažovat a konat podle sebe. Odmítnout koncesionářský poplatek je možné už nyní. Myslí na to zákon o rozhlasovém nebo televizním poplatku. Problémem je, že tento zákon spojuje poplatek nejenom s nemožností vysílání sledovat, například nevidomí lidé, ale také s nemožností na čem ho sledovat. Kdo má doma televizi a není to muzeální kus, tak za možnost vysílání platí a když ne, může dostat pokutu 10 000 korun od České televize. A tady vidím závažný nedostatek, protože tak jako máme možnost odmítnout něco kvůli víře, mělo by být zcela samozřejmé odmítnout platit za něco i kvůli názoru či potřebě. Nemám-li potřebu sledovat veřejnoprávní vysílání,
volání, stačí to. Proč bych nemohl televizní přijímač využívat jen k příjmu jiných zpráv a pořadů, třeba z komerčních stanic nebo ze zahraničí? Za mě tedy by měl být zákon upraven a mělo by stačit prohlášení, ne podmiňovat to tím, jestli mám někde ve starém počítači na půdě televizní kartu, míní poslanec sociální demokracie a exministr kultury Antonín Staněk. Místopředseda komunistického poslaneckého klubu Leo Luzar, který je předsedou podvýboru pro svobodu slova a média, se k návrhu zatím nechtěl vyjádřit. Návrh kolegy Ondráčka si dovolím nekomentovat, nejsem s ním seznámen. Bylo by podle mě nekolegiální o něm tudíž hovořit, vzkázal Luzar. Tak to je opravdu opatrnické vyjádření, nebo spíš nevyjádření, pana Luzara. A teď ještě poslední. Tento krok podle mě není správný a nebudu ho podporovat. Byť můžu být občas k některým programům České televize kritický, tak jindy jsem spokojen. A nezapomeňme, že je nositelkou našeho kulturního dědictví. Tak to by došlo k výpadku příjmů a nevím, kdo by je nahradil. Současný systém financování je podle mě nastavený správně, řekl nám poslanec ANO Martin Kolovratník. No, tedy takové dědictví opravdu odmítám, vážení přátelé. Normálně ze zákona, když nechcete dědictví, máte možnost odmítnout, ovšem kulturní dědictví České televize možnost odmítnout nemáme nikdo. Ledaže vyhodíme televizi z okna a to všem doporučuji. Ta diskuze se nejspíš ještě nějakou dobu potáhne, ale myslím si, že už to, že po nějakou dobu poměrně intenzivně toto téma zaznívá a celkem často, tak že to svědčí o tom, o těch změnách, o nichž neustále hovoříme, protože Česká televize je skutečně hlásnou troubou kavárny a kavárna to jsou pohůnci neokonů alias bažin alias amerických státních elit, takže jakmile tyto půjdou od válu, tak půjde od válu i Česká televize a tam to lze udělat velmi snadno, velmi elegantně a jednoduše, prostě se schválí zákon o tom, že poplatky jsou dobrovolné a naši v uvozovkách umělci a odborníci parazitující v této instituci za obrovské platy celá desetiletí konečně můžou jít si vydělávat třeba do zemědělství. To potřebujeme obnovit, ale Českou televizi nepotřebuje vůbec nikdo. Doufám, že tato hanebná vysílačka nás už dlouho otravovat nebude. Další článek je z protiproudu z dneška a má titulek Proč vítězí Piráti? Volební výsledek potvrdil a předvolební debaty v plné nahotě odhalily to, co doposud tušili jen zasvěcení, a sice, že jediná politická strana, která dlouhodobě pracuje na svém politickém programu a ví, co chce dělat, jsou Piráti. Své vize v nichž nebo z nichž ty nejtřaskavější zatím otevřeně nepublikují, ale občas přece jen problesknou, pečlivě propracovávají. A to jak v rámci Pirátské internacionály, která byla založena před 10 lety v Bruselu, tak i ve spolupráci s předními vědeckými pracovišti naší země. Při jejich formování se totiž Piráti čím dál tím častěji opírají o zvučná jména ze Švejnarovy líhně CERGE-EI anebo z Vysoké školy ekonomické.
Mezi pirátské favority pak patří například sociolog Daniel Prokop, o kterém sami piráti hovoří jako o potenciálním členovi akademické rady jejich připravovaného politického institutu, nebo ekonomové Filip Matějka, Filip Pertold nebo Daniel Minich. Při bližším pohledu má pirátský program jasné obrysy a prvky liberální demokracie, tedy demokracie pro menšiny. Byly doby, kdy lékař, kněz a právník kdekoliv v západní civilizaci našli společnou řeč díky společnému univerzitnímu vzdělání a univerzálnímu latinskému jazyku. Později si díky tmelu marxisticko-leninské filozofie porozuměli dva bolševici z kteréhokoliv konce světa. Dnes vzniká globální nadnárodní síť digitální internacionály, založená na liberální demokracii a absolutním nerespektování duševního vlastnictví. Piráti zatím neútočí na hmotné soukromé vlastnictví, ale říkají, že duševní vlastnictví každého člověka je vlastnictvím všech. Tak s tímto bych zcela výjimečně souhlasila, protože právě zavedení autorských práv je silně diskriminační a vlastně zamezuje šířit znalosti tak, jak by bylo potřeba, a umožňuje okrádat lidi. A zároveň umožňuje těm parazitickým takzvaným uměleckým elitám vykonávat svou parazitickou práci, protože jsou díky tomu systému ti lidé soustavně financováni. No a zároveň to umožňuje i parazitovat řadě dalších lidí, kteří jsou na ten systém navázáni. Takže pokud se týká autorských práv, tak tam je to poněkud složitější, než jak to tady uvádí autor, ale pokud jde o to, že piráti zatím, tady je napsáno zatím, neútočí na hmotné soukromé vlastnictví, tak se můžeme klidně obávat, že do budoucna na ně útočit budou. Náznaky už tady jsou. Piráti byli první, komu se nelíbilo, že někteří lidé žijí v relativně velkých bytech, anebo že dokonce mají byty prázdné, a přišli s tím, tedy opět prozatím, že by měli platit poplatky z nadměrných metrů nebo něco podobného. Dokonce hovořili o zavedení systému zjišťování, kdo bydlí nebo nebydlí kde, a podle toho chtěli potom postupovat proti vlastníkům bytů nebo nemovitostí, kteří ty nemovitosti nevyužívají nebo neužívají. A známe to, stará dobrá salámová metoda, nejprve se o tom začne hovořit, nebo Overtonovo okno, nejprve se o tom začne hovořit, pro lidi je to absolutně nepřijatelné, a pak se postupuje krok za krokem dál, až jednoho dne se nestačíme divit, kam jsme se dostali. Ještě jsem zapomněla říct, že pro účely stanovení těch poplatků z nadměrných metrů chtěli piráti sledovat spotřebu elektrické energie v jednotlivých bytech či nemovitostech. Pokračujeme v článku. Doposud málo medializované myšlenky pirátů zahrnují plán na přijetí eura, zavedení bankovní daně, zavedení základního nepodmíněného příjmu, a tedy mohutné přerozdělování od pracovitých k nepracujícím a na digitální státní správu a ekonomiku. Hodnoty společnosti se chystají přesouvat od efektivní produktivní práce k ideologii. A tak se banky nebudou o udělení úvěru živnostníkovi nebo rodinné firmě rozhodovat podle jejich podnikatelského plánu a zisku, nýbrž podle zelenosti jejich podnikání a na základě provedeného genderového auditu.
K vytváření propracovaného programu Pirátům má pomoci i připravovaný politický institut. Politické instituty mají ze zákona nárok čerpat příspěvek na podporu činnosti ve výši 10% stranického příspěvku na činnost. Přípravné webové stránky pirátského think tanku pak v sekci Základní pirátské myšlenky odkazuje na web Richarda Falkvinga. Falkvinga. Zakladatele průkopnické švédské pirátské strany, který v minulosti hájil ve jménu svobody informací legalizaci dětské pornografie. A teď už je tady Falkving, takže zřejmě Falkving, ne Falkving. Falkvingovo v uvozovkách pirátské kolo, na které se naši piráti odkazují, mimo jiné prosazuje zavedení městské hromadné dopravy zdarma, udržitelnost, základní nepodmíněný příjem nebo silnou ochranu whistleblowerů, čili těch insiderů, kteří prozrazují tajemství svých společností. Dále podle tohoto programu v uvozovkách učitel není autorita a lidé nemají být zaměstnanci v jednom podniku, nýbrž mají pracovat sami na několika pracovních místech zároveň. Pirátská strana se sama hlásí k tomu, že se nikdy nedefinovala jako konzervativní. Naopak, netají se tím, že jejím posláním je usilování o změnu. Jaký jiný než pirátský ekonomický program si však mohou voliči vybrat? Prakticky žádný. Ostatní politické strany a hnutí totiž už dávno rezignovali na konstruktivní ucelenou ekonomickou koncepci, která by se opírala o jasnou ideologii, ekonomickou teorii a tvrdá data. Místo toho si vystačí s pouhými hesly, nálepkami, výkřiky. Ty sice mají své kořeny v klasické ekonomii, a to buď konzervativní, anebo naopak socialistické, ale používají se v rozporu se svým obsahem projevy zcela jiné. A tak například jednotný trh Evropské unie rozhodně není volným trhem a solidarita s potřebnými už dávno není pomocí těm, kteří pracovat nemohou. Na politické scéně dnes chybí ekonomická koncepce postavená na nedotknutelnosti soukromého vlastnictví, na jeho jednoznačné podpoře spojené s přijetím zodpovědnosti. Žádná parlamentní politická síla nenabízí trh bez přívlastků, který oddělí konkurenceschopné firmy od nekonkurenceschopných. Žádná politická strana nechce obnovení náročných školních osnov, které by rozvíjely individuální schopnosti žáků a daly vyniknout těm nadaným. Takřka nikdo nahlas neříká, že chce malý, ale silný stát, tedy málo úřadů, málo úředníků, ovšem se silou tam, kde mají prosazovat zájmy státu. A zde jsme u toho. Politické strany se bojí jasně vyslovit, co o ním zájmem je. Na rozdíl od vítězících pirátů, pirátský program se jmenuje Nové myšlenky pro novou dobu. Porazit je může jen ten, kdo se znovu přihlásí k programu konzervativnímu. V ničem nezastaral. Není myšlením ani pro starou, ani pro novou dobu. Je nadčasový. A to je konec tohoto článku, který je podepsán na pravém prostoru s kratkou ISDE. Vážení přátelé, já nevím, jestli jsou piráti voleni proto, že by měli tak jasný program, ale každopádně jsou voleni pro určité části toho programu, které jsou dobře známé, a sice
internet zadarmo a duševní vlastnictví zadarmo, to samozřejmě, ale to tady v podstatě už dost dlouhou dobu je. Spíš se to v současné době začíná poněkud omezovat, ale díky YouTube nebo různým platformám, jako je třeba Uložto a další, se stala řada děl, ať už hudebních nebo i knižních a podobně, se stala dostupnými prakticky zadarmo nebo za velmi nízké poplatky. Ale co určitě lidi zajímá, je legalizace marihuany, mám na mysli mladé lidi nebo některé lidi, potom samozřejmě snižující se nároky na vzdělání, které Piráti také propagují. No a pokud se týká mladých lidí, tak rozhodně pro ně je přitažlivý i nepodmíněný příjem, protože si neuvědomují, co to pro ně bude znamenat do budoucna, že jakmile je rodiče nebudou moci podporovat, tak z toho příjmu nevyžijí a vzhledem k tomu, že budou věčně zhulení a navíc ještě budou nevzdělaní, nebudou vůbec nic umět, tak se velice rychle ocitnou na samém spodku společnosti a obávám se, že lidi tohoto typu a takových lidí bude hodně, protože všechny ty systémy, které se tady budovaly nebo přenastavovaly dlouhá léta, k tomu směřují k výchově naprosto nepotřebných, že to tak musím říct, lidí nebo nepotřebných lidí, kteří zkrátka nenajdou uplatnění ve společnosti a kteří díky tomu nenajdou ani smysl života a ten je důležitý. Oni si to pořád neuvědomují, myslí si, že smyslem života je zábava, ale není. Zábavy nebo jakékoliv závislosti nikdy nikdo nemá dost. To je prostě něco, co vás nenaplní. Tím pádem ti lidé potřebují stále víc a víc a víc a víc. Ovšem toto všechno oni nevědí a proto je to pro ně přitažlivé a v budoucnosti a ne příliš daleké, ve skutečnosti se to děje už dnes, se obávám toho, že mnoho těch mladých lidí, kteří dnes takto uvažují, tady dlouho mezi námi nebude. Takoví lidé mezi námi dlouho nebudou a to je i cílem těch, kteří tyto zrůdné plány vytvářeli, aby se lidé dožívali třeba tak jako ve středověku, zase jenom 25, 30, maximálně 40 let. No, doufejme, že k tomu nakonec nedojde, dělejme všechno proto, abychom tu situaci co nejrychleji zvrátili, ale bohužel už poměrně velký počet mladých lidí dnes nastoupilo tuto cestu a bude velice těžké ji zvrátit, protože pokud si člověk nevytvoří návyky prospěšné pro život už za mladá, tak si je obvykle už nevytvoří nikdy. Výjimky samozřejmě existují. A je fakt, že kdyby se společnost změnila a ti lidé by museli začít pracovat a zejména kdyby začali pracovat fyzicky, tak se z toho stále ještě mohou dostat. Ale to, co se zanedbá v mládí, ve vzdělání, tak to se také těžko dohání. Ten mozek si prostě nezvykne přemýšlet, nerozvine se. Situace okolo Pirátů je doopravdy tristní, jejich volební výsledek, i když uvážíme, že tam dozajista bylo nějaké drobné falšování, nějaké drobné úpravy tam byly, protože prý, slyšela jsem, opět vypadly na chvíli servery, ale i tak Piráty volí nebezpečně velké množství lidí.
tak dělejme všechno pro to, abychom to zvrátili. Vážení a milí přátelé, už zase jsme u konce našeho dnešního pořadu. Já vám děkuji za pozornost a znovu vám pustím upoutávku na vlastenecké čtení, protože včera jsem tam namluvila chybu. Já jsem včera říkala, že vysílání začíná 5. října. Což už bylo, takže je to samozřejmě nesmysl vysílat vlastenecké čtení. Začneme od příštího pondělka. Tak ještě jednou mi dovolte, abych vás na to upozornila a abych vás od příštího pondělka na tato vlastenecká čtení pozvala. Mějte krásný večer a já předávám vysílání do studia Beta.